Já jsem se dostal z té minulé prekérní situace, kdy nás přepadli, nebo kdy na nás zautočili skaveni, tak jsem si s tím hrál včera. A s tím, že ten autosave byl po odehrání. Ten, já nechápu, proč mají autosave na konci kola, proč není na začátku kola, ale budíš. Tam byla ovšem jedna výhoda pro nás. Taková, že po odkliknutí kola ty skaveni nebo ty piráti na nás zautočili. Ale byla taky šance, že na nás nezautočí. A to se taky stávalo asi v polovině. Já se to víckrát opakoval, to kolo. A tam byla šance prostě asi 50-50, nebo já nevím. Prostě jednou na mě zautočili, jednou na mě nezautočili, jo. A takhle to z nějakého důvodu tam prostě bylo. Takže jsem vychytal zrovna ten moment, kdy na mě nezautočili. Tady jsem vyplnil jedno sídlo. Pak jsem tady se projížděl, tady na mě zautočili... Werewolf.cz, vítej, díky za follow, doufám, že není úplně dneska teda. Tady na mě zautočili znova, pač tady se někde objevila, kde se vzala, tu se vzala obrovská armáda elfů, tak to jsem si zase načetl zpátky uloženou pozici, takže jsem šel jinudy. Tady to nešlo dobít, protože jsem se stáhl se svou armádou, takže jsem zase načetl zpátky pozici, takže jsme jeli sem. Tady jsme dobili tohle, zdar démone, tady jsme dobili tohle sídlo a... jo, a teďka tady víceméně už možná ani nemám co dobývat, protože tady by měla být armáda snad nějaká jich velká. Každopádně, nazdar Fénixi, já nevím, asi to bude muset vypadat ta série teďka tak, že odehraju kolo a na začátku nového kola si to uložím a zase odehraju kolo a na začátku dalšího kola si to uložím a tak dále, protože... každá chyba je tu drahá teďka. Každá chyba může stát tu hru buď, anebo každá chyba může být řekněme brzdou, kterou by se mi nechtělo teďka jako zase procházet znova. Takže teď já mám možnost jít sem a tady mám nějaký pocit armáda asi. Já bych potřeboval někoho, nějakého zvěda, ty bláho. Tohle dávat pryč? Nebo si najmeme novýho joudu někde? Jenže než se tam s ním dostaneme, to bude trvat. Myslím, ještě tady máme poklad. To bude možná bitva, ne? Já ty poklady tady teďka už, jak oni to před... Když si dávno to změnili. Tady je armáda, ale ne velká. Ale někde tady je armáda ještě. OK, nic, tak to zkusíme takhle. Uděláme tady nějaký nájezd, kdo ví. Piráti si tady začali zase někde vyčuhovat. Máme dobrý vztahy teďka, já jsem s nima zadal docela dobrý vztahy. Nevím, jestli chci úplně vojenský spojenectví teda. Ale s pár frakcemi jsme navázali lepší tady se Skavenama. Jsem se pokoušel to trošku nějak zvednout. Co je ale, na co sázím nejvíc a doufám, že se bude dařit, jsou... Elfové, ale no, ty temní, ale oni nechtějí nic dělat, takže to je problém. Vztahy máme superový, ale nechtějí nic dělat, protože jsou moc silný. No a tady se nám blíží zase další šmejdi, takže... když já pojedu sem, abych jim zabránil v útoku na Brion, tak oni pojedou sem. Když pojedu sem, tak oni pojedou sem. To je vždycky takový. Ustávám tak na půl cesty. Máme tu přepad. On stejně vyleze tady asi. I když možná bych mohl jet rovnou do toho, ne? Asi můžeme jet rovnou do tohohle, takhle sem. Tak. A tady možná ještě půjde přepad? Nepůjde už, ok, dobrý. A s tebou bych mohl jít na ten průzkum, já ti tady úplně nepotřebuju, co? Asi jo, tak pojď na průzkum. Dobrá, a my máme tady tohle tu armádu, jako, která nic nedělá, protože já nemám úplně peníze jako na nějaký její zvětšení, či co. Tak těžko říct, ta je poslušnost do háje. Tady vylepšíme tohle. Technologii můžeme zvolit, technologie je největší vákuš, jedna z posledních, myslím, že tady jsou ještě prasata nějaký.
Co to dělá? Reputace 5 zaklo. Jo, super, to nám bude zvedat rychleji tohle. To je teďka špatný, to potřebuji zvednout sakra rychle. A jinak asi nic, no, dobrý. Tak to musíme... Mi tam zničí tu armádu, co tam dělá ten nájezd, asi pravděpodobně. Nejhorší, že já nemůžu, že se nemůžeme pohybovat, jak třeba v civilizaci si můžete pohybovat, když odehrává počítač kolo. Tak bych se rád pohyboval taky, abych viděl, ten bod jde, jenže za chvilku se zase vrátí. Piráti by ho mohli přejmout. No, tady jsou dvě armády jeho. Ty můžeš kam až? No, podél pobřeží, tak pojedem sem. Jo. Tady je ta armáda. To je ta, co mě sejmula minule. Takže nic. Já nevím, jestli jet sem. Přímo jim tady začít plenit. To by bylo docela zajímavý. Jo, počkej, já jsem si to chtěl uložit, že jo. Je nějaký quick save nebo něco takového? No, byl turista chutný turista. Ctrl S. OK, kládání. Dobrá, z tohle postavení musíme jít dopryč, protože tahle armáda po nás půjde. A zkusit se dostat někam... mlaďte rychlejc. Si představím toho orka obrovskýho. Jak řve na ty gobliny. Mlaďte je rychlejc. Já to beru. Tak. Ten se může pohnout. To je zajímavé, že se může pohnout jenom se. Jenom sem? On se může pohnout jenom sem? On je na moři ještě? Ne. Tak jak to, že se může pohnout jenom takový kousíček? Ne, že bych si stěžoval, ale... Tam bude velká posádka. Ale já tady potřebuji jenom trošku harašit. Už opravili bug s tou manou na začátku bitev. Já jsem úplně nebojoval žádný bitvy off-stream, takže nevím. Pravděpodobně ne. Naposledy na streamu to bylo stále stejné. 5700, to jsou skoro všechny naše peníze. Dokud nevyplníme další sídla, tak nemůžeme. No. Oh, OK. Volání do zbraně, proti komu? Řád... Počkej, cože? Tvůj spojenec byl napaden. Řád učenců. A kde je řád učenců? S náma ještě nemají válku. Co? Tady existují elfové, který s náma ještě... Jo, jasně, nemají válku. Ty jsou někde na jihu, ne? Ty jsou někde úplně... Co chcete? Obranné spojenectví. Jo, a ještě mi zaplatí 1000. Ty vole, jasně, jdem na to. Kurňam, jestli se spojíme s temnýma elfama, tak to bude jiná sranda už pak. Chaos je zničený. Byl takový rychlý. Vzhledem k tomu, že nejsilnější frakcí je říše, tak... Ty jim tam dali asi na kokos. Ještě jsem neviděl, aby tělenství piráti sejmuli nějakýho toho elfa. To bych docela rád viděl. Hele, šmejt, jak jsem přijel. Tady šmejt, ale ten si tady hraje s těma, s pirátama. To mě teďka asi moc nezajímá. A proti týho arma... No, to se bordelo se neubrání, ale... Ale... No, do prkínka, můžu... Jo, já můžu úplně přímo na hranici. Dobrá. On myslíme určitě zase Akvitány, ne? Dobrý, na hranici přímo. Tady se děje co? Tady jak jsme na tom? Tenhle věl, to mě nezajímá, ti jsou zpátky, to mě taky
nezajímá, takže prvé se podíváme, co tam je za posádku, jak se to jmenuje, Angerial, to je tady na konci, ok, trapná posádka. Tak, vyplenit, 10 000, krásné. Oh, violence. A vezmeme rovnou druhou? Tady už je větší posádka. A vezmeme tohle, přístav Elistor. No, to je. Jedenáct tisíc. OK. Dobrá, jak jsme našetřili nějaký peníze. Kdo snědl chaos? Ty máš taky bodík. Tady už s tebou fakt... Nevím co. Teď jenom doufám, že se tady nikde neobjeví nějaká armáda. To by bylo nemilé. Pojďme se přesunout ještě sem trošku možná. Tak, dobrý. A kdo se ještě může hejbat? Ty se můžeš hejbat. Tak. Jako já... Já jsem přemýšlel, kam se dál rozšiřovat, protože že takhle to úplně dál nejde, co se týče financí a ekonomiky. Prostě musíme mít nějaký příjem, abychom mohli udržet ještě třetí armádu aspoň. Samozřejmě ideálně víc, ale to bychom museli zabírat na pevnině. Na pevnině bychom museli zabírat území, sídla a tak dále. Což nejde, dokud se nezbavím tohodle. Jenže tady to zabírat jako úplně, ono by to bylo hezký, ono to všechno, to je vhodný klima, všechno, ale dokud se jich nějak nezbavím jakoby permanentněji, tak já, tady už jsou temný, temný elfové. Tak já nemám úplně jak to bránit. Takže tak. Čau Akobe. On z toho armádu byl tam, co chtěl teďka vyplenit. Flotila hrůzy byla poražena, přišla o armádu, bez síla byla nula, téměř. Ze zemi tady to ukazuje Grimgorovi tvrdějáci, že máme spolu dobrý vztahy, přitom v diplomaci tam jsou blbý vztahy. Oni tam mají tři armády vpravo nahoře. Jaj. Tak to nebude hezký, ale... ty se konfederovali. No nic, já jim tohle vyplením, to je jako jasný, že jo. Tohle to má jakou, to má slušnou posádku na to úplně teďka. Jo, tady jedna, dva, tři. To je výborný. Ty můžeš sem, naštěstí jenom. A ty můžeš sem naštěstí jenom. OK, jako může s pochodovým tam, ale... A my můžeme... To by se mohlo počítat, ne? Ty vole, to se nebude počítat. To nebudu součástí tý. OK, a ty máš co? Dobrý. Tak zajedeme přímo do toho. Se dá dělat. Tam je nějaká posádka, ta by nula, no. Blbý škoda toho pochodového postavení, no, to je na prd. Tohle potřebuji sejmout. Bohužel, ty armády mi to nedovolej a vzhledem tomu, že tady ta armáda už není, tak jsem v obavách, že asi někde na cestě jsem. Ne, jak se překlikne. Jaj, tak to, jak to budeme se vybudovat. Vybojovat. Kurňa. Ztrácíme čas. A v tomhle případě asi zbyteční ztráty budou. A asi není úplně potřeba nějaký extrémní taktizování.
A vyrazíme vpřed. Blbohoun, ten je strašně rychlej. Ten je strašně rychlej na tom vlkovi, ten má kance. Vedle. A to už byl zásah. Bych chtěl větší prasata možná, co? Ani si neskusil štěstí na více many, to tady nebylo. Ani. To jsem ani zkusit nemohl, proč to oni nemají. Já nemám kouzelníka v téhle armádě. Všechno spustíme. Prasata, myslíš orky? Myslím, že by to pro ty orky chtělo větší prasata. Aha, přišli jsme o dva, o co dva? O jaký dva? Gobliny? Pravděpodobně gobliny asi. Jaj. Chudáci. Chudáci dva gobliny. To schytali. Dobrá, tak to jsou dobrý ztráty, tyjo. Srovnat se zemí. Upřímně se bojím trošku jet zpátky, protože tady na nás budou asi čekat. Tam se ta armáda zřejmě nezadržitelně blíží. Co dá tu Wyvernu? Asi ne. Drtivý čelní útok a to by dáme... Nazdar Honzo, vítej. A to by dáme... To by už úplně moc toho dávat. Svíždý krok, ty jsi rychlej hášáš, ale čistič nákazy. Poslední, tak dobrá. Okay. Je zajímavý, že po vyplnění, počkej, fakt? Po vyplnění se může hejbat a po srovnání se zemí už se hejbat nemůže. Zajímavý. S tebou jsem se hejbal. A dobrý, tak jenom dál. Ne? Zase jsem si to neuložil, takže to bude úžasný, jestli mě teďka napadnou. Teď máš pizzu, co máš za pizzu? Doufám, že Havaj. Loutky chaosu. Nevyhnutelná vzpoura, no, to je baston, to nám hrozí tady, to je úžasný. A ty elfové jsou zase kde, kam se zase rozjeli. Hele, to je 10 táců, když porazíme armádu. Tady je jedna armáda. Ten mi tady vylevloval. Podpoříme ty gubáče. No, kurník. Kam teď? Sem.
futile. Jesus, to je takový. Nebo sem, aby to nevznikla spoura. No, dobrý. Já jsem přišel o ten katapult vlastně. Pojdem sem. Máš Java, jo? Ty kráso, nejlepší pizza. Vezmeme dvě trolí jednotky a vezmeme... Ještě střelce jedny? Třeba. Jedny. Tak uvidíme, co tady vymyslej oný. Jo, já jsem to chtěl uložit vlastně. Ctrl-S, no, uložíme. Počkej, a jak se to tam zobrazuje v tom... Rychlé uložení, okej. Okay. Dobrá, tady se zatím neblíží žádná armáda, což je docela pozitivní. Jo, ale furt je tady. Abych ji mohl sejmout. Jsou hetovi šermíři, že jo? Oh, shit, okej. Ale to by mě možná nemuselo... ...vadit tahle armáda tam. Tuhle to bychom mohli... ...porazit. Dobrý. Tak, ty jsi tady a já i oni to tady znovu vybudovali, okej. Okay. Tak nic. Se nedá nic dělat. Budeme zase sem. Ty noční elfové, teda ty temní elfové tady jedou, ty kráso. Jako když je porazej, tak já mám pak volnou ruku tady. Ahoj. Čau, jedle. Slyšíš ten rozdíl? Nevím teda, na koho budu útočit, protože říše je nejsilnější. Frakcí tady, tak to asi úplně ne. Tihle cti, jo, klidně, proč ne, ale já vůbec neznám tu frakci, takže... Takže tak. Fuj, ty vole. Lesí elfy, ty znám až moc dobře a vím, jak dokážou být nechutný, takže uvidíme, uvidíme. Můžu někdy něco stavit vlastně, víte, to máme spoustu peněz. Tak můžeme něco postavit a ještě doufám nějaký peníze jako získáme. Nevím, jestli nechci náhodou spíš tady opevnit ještě ta sídla trošku. On tady asi nic. V paravonu, dobrý. Neříš, že já tady s tou armádou budu muset chvilku zůstat. Jinak to bude špatný. Budeme muset něco uvařit. Budeme muset něco pak uvařit. Tohle ti temní elfové jako klidně píjo nechají, mě to úplně jako asi netrápí. Teďka aktuálně, ještě můžu se jít rozšiřovat na jich, na úkor Skavenů, jo? Ale to je zase bych... Asi mám dobrý vztahy, tak proč je teďka narušovat? Hexoatl, největší vák, krásný, tak tady jsme ještě vylevlovali a vylevlujeme, co tady máme, gobáče, hele ty nemáš to, vidíš to, tak, gobáče,
Střelce, jezdce, troly. Je tady něco pro troly. No výborně, 7 úrovně. Je to tam, tak. Zautočíme na ně, já s těma nechci bojovat. To bude stát moc sil. Ještě tady spousta dalších různých hezkých území, která se dají snadno dobít. Uložíme. Uvidíme. No, to bude totiž vyrovnaný. On to je straš Fénixu, no. To bude až moc hnusná bitva a na to já tady nejsem asi moc zvědavej, hele. Já potřebuji jenom to tam rychle co nejvíc sídel v obyčejných srovnat se zemí, získat prachy, máme 10 000 za sídlo. Vyplenit, srovnat se zemí, zbytečně se tady nezaobírat nějakýma a nezabíjet je, to tam obstarají temní elfové. Takže my pojedeme do té zátoky, tam vyrazíme. Kde jsi ty? Pojď mi sem to odkrýt, co se tady skrývá. Tady se nic neskrývá. Ale je posádka velká. Tady mají šípomety orlíp. Oni museli něco udělat s tou umělou inteligencí, protože ona přestala používat ty šípomety orlípa řád. Žádná z těch elfích armád, který jsme tady měli teďka zatím možnost potkat a se kterými jsme bojovali, tak neměli ten šípomet. Což je zvláštní. Protože dřív ho měli všechny. Ahoj uši, vítej. Co dáme zde? Já nemám žádný nový přísady. Já jsem obylem v domění, že tam vždycky vás tam navštíví ta Ježibaba a má pro vás ty 4 možnosti a má pro vás vždycky jednu nějakou surovinu a já si myslím, že vám to nabízí surovinu, kterou ještě nemáte a ono to tam nabízí i suroviny, který už máte. Takže si musíte pamatovat, jako co máte už. Mně se strašně líbí ty zranění výbuchem, ty projektily, ale zkusme se podívat na ten recept nějak, co můžeme tady odkrýt nějak. To jsme třeba, tento recept ještě nebyl uvařen s použitím požadovaných přísad, kdo pak získá na síle. Elfská paštika, tak to chce tu červenou, spóru a houby. A pak to chce tu kousky z bestií, což je tohlensto. A pak k tomu něco asi přidat. Jo a orlí pařád, k tomu asi special surovina. Jo takhle, to je nějaká special surovina a tohlensto. Takže nějakou houbu si můžeme vybrat, tohle a tohle. OK. Takže tohle tam dáme. Nějakou houbu. Získaná reputace rozhodně, protože to nám bude zvedat vák. A regenerace pro pěchotu. Orčí borce jízda. Orčí pěchota. Dáme tohle pro goblinní jízdu. Tím máme stejně nejvíc asi. Elfská paštika, tak. Výborně, takže jsme uvařili tohle. Tak. Nová vlastnost. Těžký válečný šéf, uvařeno. Podle toho, kolik vaříte receptu, tak on získává vlastnosti, kapacita pro. Ha, to je dobrý. OK. Peníze začínají docházet, jo, jak to vypadá tady, sakra. On se stáhl, ten ušák, elfí, šmejt, výborně. Tak já nevím s tebou normálně, jestli... Já zůstanu asi tady, protože od té doby, co jsme tady, tak na nás nezautočili žádný noční elf, ne, lesní elfové, ale... poslušnost minus 5, poslušnost plus 1. Teoreticky by už tu mohla být dobrá poslušnost, plus 2. A to už nejsme v provincii ani. OK, tak to je v pohodě.
Tak tady si to bude zvedat zase. Dobrá. Můžeme mít někoho sejmout, nějakýho šmejda. Může možná vyrazit úplně do protiútoku, co? OK. Třeba to, že by? Někdy? Taky? Já vůbec nemám... Ter Archnorok. Delší zbraně, bonus při boji proti velkým soupeřům, obrana v boji zblízka. Obrana v boji zblízka se hodí tak jako tak a bonus při boji proti velkým soupeřům se hodí proti elfům a jejich drakům a podobným nesmyslům. Tak jo. Dobrá. Dobrá, dobrá, dobrá. Ležalný pokus o přepadení. Kde? A Fazel. Tady má nějakou novou armádu mimochodem. To není tam ta, ne? Nebo to byl tady Afazel? Kde byl ten Afazel? Afazel byla... Kde jsme ji potkali? Už jsme ji potkali teďka někde na cestě. No, potřebuji, doufám, že v tomhle kole vyplníme tohle. Tady někde, OK. Tady zkusíme vzít tohle, tu lepku. A jo, výborně, můžeme tam zajet. Oh. Jo, tam je větší ta, tam je větší posádka. Dobrý, no, tak to bude muset dobít. To budeme muset dobít. Má cenu tady něco stavět. Ahoj Tomáši, vítej. Má cenu tady něco stavět. Asi úplně ne. Ty trolové to stejně probourají si tam a ti dva s tou branou dřív, než tam dojede to beranidlo a ty věže, než je postavím, to zase trvá několik kol. Takže to vybojujeme. Rovnou na férovku. Začal jsem trošku dneska hrát Don't Starve. Co sranda. Včera jsem po dlouhé době spustil Anno 1800. To jsem taky dlouho už nehrál. Měl jsem nějaký nutkání si to zahrát. Tak. A já jsou tady tři brány. Ježišmarja, to je debilní hrad. Se třema bránama. No, vy musíte jít. Vy musíte jít víceméně s nima. Vy byste tam mohli taky zajet pak, až to probouráme. A Don't Starve, Anno 1800 není nějaký update. Don't Starve mělo nějaký update, co vím, ale absolutně nevím co, protože v té hře se neorientuju úplně, takže nevím. Ale Anno 1800 mělo taky update. DLCčko nový vyšlo nějaký. Harvest něco. Ale tam... je problém, že já bych musel koupit ty season passy. A to stojí 50 euro. Což...
si nejsem jako úplně jistý, jestli se mi teďka chce dávat 50 euro. Takže tak. Jako samozřejmě nemusel bych dávat, můžu si to zahrát i bez toho, že? To jako jo, ale na druhou stranu, když už tak, že jo. Máš strašnou tu výseč, tyjo. To je šílený. A nejmenuje se něco na způsob Harvest Cheap Workers nebo Harvest Workers Unions. Nevím teda, jak se to jmenuje upřímně. Já vím, že tam je Harvest. To. Ta brána je na 90 a vy za ty zelený kůže opravdu nepotřebujete nějaké beranidla nebo podobné nesmysly. Fakt ne. Ty naši střelci, ty jejich střelce docela těžce pocuchali, ty jo. Ale jako těžce. Ano, tady mají jízdu. A možná tu naši jízdu pošleme. Vy už rozhodně pojďte rychle. Tak. Zabereme tam tu bránu, to se dostaneme sem, tady se bojuje, oni je přesunuli sem, vybojujte s nima, vy se stáhněte na tuhle stranu, ať po vás furt nestřílí, tak pojďte, tak ten jejich hrdina je někde v háji, co? Orlík. Tak, orlíka sejměte, tohle taky sejměte. Ale prdlajs, pojďte sem. Jdeme, otevřete bránu. Chvilku trvat asi. Dobrá. Vy tady sedíte a nic neděláte, pojďte dopředu. Tak nic. To mají druhou střeleckou jízdu, to není hezký, zpět. Tahle jednotka, zautočte na ně. Tak, výborně. A naši střelci by mohli si poradit s tou jejich jízdou. Vy se stáhněte, taky se stáhněte.
Tady máme střelecký jednotky, tady je brána. Jo, počkej, vlastně brána se nezabírá tady, brána se zabírá tady, prčíc. Já vždycky myslím, že se zabírá tady nahoře, ona se zabírá tady. Tak, pojďte. Vezmeme je z více rozměrů. Musíme počkat. Vole, proč tam jedete, když jsem vám dal příkaz sem. To je... Vždycky, Warhammer. Tak, doplníme. Nalákáme je zpátky, tak. Orkové, vy jste úplně k ničemu tady. Aktuálně. Palte, palte, palte. Tady máme ty další střelce. Tady ještě jedna. Okej, jsem. Tak, zautočte na tohle, vystřílejte na toho orlíka. All hope is lost. Tak, brána se zabírá, brána je zabraná, jízda může vpřed. Taky můhněte, hoši. Tak, kde máme ty borce? The war is here. Jo, ty černí orci si dělají, co chtějí, ty vole, to je výborný. Tak si jdeme taky dělat, co chceme asi. My tam prostě běžej. Tohle, to je... tak s černýma orkama jsem zatím udělal to, že jsem běžel, nechal po sobě střílet, pak teda běžel zpátky, nechal po sobě střílet a teď běželi zase zpátky, nechali po sobě střílet a opět se vrací zpět. Zatímco, samozřejmě, jak jinak, do sebe nechají střílet. Ten čelní boj mezi goblinama a těma jejich základníma jednotkama, jako jsou kopiníci, je marnej prostě. Nemáte možnost vyhrát, pokud neobejdete tu jednotku. Což na hradbách je docela problém. Vítězili jsme. Jsou to kariéristi, no. Dobrá. 300 ztrát, no tak to by šlo asi. To není tak hrozný. Kolik peněz z bitvy? 2100. Vypleníme, dej to sem. Nějaký blbosti jsme získali. Můžeme mu něco vylepšit? On asi nemůže mít nic lepšího, co? Oh! Druhý šedířův střep. Odolnost vůči magii, minus 22%. To je super to mít, zvlášť když tady nemám žádnýho mága. Ale docela by se to hodilo proti elfům, protože jim to snižuje počet magických sil. Já potřebuji tady do té armády určitě naverbovat ještě jednoho nějakého šamana nebo něco. Nejspíš odstraníme jednoho goblina tady, obyčejného, a dáme tam jednoho hrdinu nějakého. Tak, s tebou si dáme postavení ještě, abychom to rychleji vyléčili. Tahle, to se mi nelíbí, tahle armáda, jak tady ta mrcha verbuje. Co ty umíš? Ukrást technologie, zranit hrdinu a útok na jednotky. Nepotřebuji technologie, pojďme... útočit na jednotky je asi zbytečný, si je hnedka doplní. Zkus zabít tohle šmejda tady. Dík. Nesmrtelnost, ježišmarja, jdi to sem. Vidíš to, 20. level. Tak, to vyšlo. Teď co zde? Zde máme tahle armáda, ta jede furt sem tam. A? I think not, no. A taky, I think not. Boha jeho, to člověk nemůže tady na chvilku. Víte co, půjdeme vzít tohle? Asi jo. To je bitva, ne? Jak jsou, co tady je za bitvy v tomhle tom? To nemůžu ani uložit teďka už. Prčic. Jsou nějaký silný, ne? Nebo jsou tam, je tam... Za nějaký silný potvory?
Já jsem od té doby, co změnili ten způsob těch pokladů, tak jsem to moc nevyužíval už. Asi na to prdíme. A je pocit, že tam není úplně slabá armáda. A boj s Gromem to zvládneš? Jo. Otázka je, jak to zvládnu. A tak jo. A to je jednoduchý, OK. Tak dobrý. To dáme automaticky. No, dobrý. Jam, jam. 20 tisíc. Oni to zvedli. OK. Dobrý námořní kapitán. Okay. Dobrá, a já se teďka potřebuji stáhnout, ale úplně sem. A já vyrazím pravděpodobně s Gromem, když elfové nebudou proti. Trošku podsuchám ty lesní elfy, protože mi začínají ty hypízáci trošku štvát. Takže máme 45 tisíc, to není špatný. To znamená, že tady bychom mohli naverbovat nějaký jednotky, jenom aby se neřeklo. Já nemám problém s penězma. Jakoby s cash, jak se teďka skloňovalo v posledních měsících v době koronavirové, s cash flow. Já nemám problém s cash flow, já mám problém s náklady. Můj biznis je velmi drahý. Já potřebuji nějakou podporu od státu. Jo, jakože mě nevadí, že utratím třeba 2,8 nebo 800 tady nebo něco, mě vadí těch 720 za kolo. To je docela blbé. Ty váleční vozy asi nechci. Zuřivá hydra. Ty krásu. Zuřivá vajvrna. Jsou všichni zuřiví? Tomu dáme zbroj, ten se bude lišit od všech ostatních. Zubaté zbraně ze síla zbraně nebo bonus proti pěchotě. Síla zbraně, protože nemusíme bojovat vždy proti pěchotě, že? Ha, já nemám šrot, šajze, OK. Nějaké elfofondy. Elfí dluhopisy. Nějaký elfí ušopisy. Vylepšíme posádky. Normálně, když už jsme u toho, hele, asi. Co? V těch větších sídlech tady. Tady se to dělá, přístav tady. Ty vole, 6900, no. Jsou peníze, tyjo. To lítá. Tisícovky. Sem, tam, normálně. Aha! Elfí armáda, šajt. Hele, temní elfové, nazdar kámo. Jsme spojenci, že? Pečené elfí uši, mňam. Bych se nejradši spojil s Grimgorovýma tvrdě. Co vy? Kam pojedete? To je jasný. Že já jsem tam něco stavil, fakt jsem blbej, mi to nenapadlo, že pojedou tam. Já furt v hlavě, OK, tak tam vybudou silnou obranu a oni na to nezautočí, jo, tady a vrátí se sem a vůbec mi nenapadlo, že vlastně pojedou. Ach jo. Jo. Počáteční stav magických proudů, plus 20, to je super. Co ty? Stříbřité stráže, ty vole. Lysenská věž. Hej, to je tam zase taková posádka. Oh, Kainův meč. Um,
A to mají... Já ty za chvilku nebudu mít úplně co dobývat mimochodem, hele, bych měl šetřit. Ty jsou malý, sněs je a ulož to. Počkej, uložíme, to je pravda. Tyhle? No, stříbřité. No, ale tam je furt ta posádka. A nejsem už je stopro. Mě už jde... To hlavní jsem získal, ty prachy z toho. To je to hlavní. To vyplenění... Já teďka potřebuju spíš prachy. Tady se oblíhá asi. To tak vypadá. Ve válečném stavu to víme, že ve válečném stavu, ale asi se tady je Kainův meč, tam musí být nějaký temný elf. A temní elfové to tady všechno dobili, ty krásu, okej. Okay. My už tady nemáme příliš mnoho jako... míst. Tady je furt obrana? Tady je obrana. No. Kurně, abych dobil tohle, ale ona může až tam, takže úplně asi ne. Útok na jednotky, to je... To je slabá šance. Třeba jim ty města srovná se zemí? Hele, nesázel bych na to, protože tohle zabral, tohle zabral, tohle zabral, tohle zabral, tohle, tohle, tohle. Vypadá to, že je zabírá. Je v tom jistá pravidelnost. Jistý vzorec. Jako já je můžu obléhat, ale... Ne, nechci utočit. Co s nima? Kam můžete jet až? Sem, okej. Okay. Takže my pojedeme sem. Pojedeme asi dál. Uvidíme, co tady dál za zábavu. S tebou se podívám dál. Prohlídnem to tady. To vypadá, že to je takový zásadní tady posun v tom stavu, co se tady děje. Hele, ty krásotemný elfové jako řáděj. Ty vole. Abychom nevyměnili jednu hrozbu za druhou, ale máme s nima dobrý vztahy teďka zatím aktuálně. Nagarond, obrané spojenectví, nechce, šmejt jeden, pardon teda. Vojenské spojenectví, to zase já úplně nechci možná vojenské spojenectví s nima. Not possible. Šmejde. Pojďme spodem nebo vrchem? A tohle nezautočí. Kam až můžeš jet? Až sem. Pojedeme sem. Já nechci, aby na mě zautočil, protože jsme v pochodovém postavení. Takže takhle a jo, peníze šetříme, protože jsme minus 3000 za kolom. To není hezký, tak to pošetříme a uvidíme, co se tady bude dít dál. Tý kráso, začíná to být docela zajímavé. Jako ty vznešený elfové tady mají hodně armád ještě. Co chcete? Vojenské spojenectví. Což je to všechno... Jako stejně asi válčíme furt se všema. Tady válčí se štěrkama, ale to mě asi úplně netankuje. Co? Abych jim mohl zadat... oni chtějí obranný spojenství. Jo, jasně, klidně, proč ne? Spojíme se všema padouchama. A to jsme spolu ještě nedávno válčili. S Ikitem. Tebe se randa na mě zautočí říše. To by byl konec mých tady výpadů. Neúspěch, útok na posádku, co ty šmejde? Oh, dvě armády tam dát, ok. Růst mě nezajímá poslušnost. OK, takže zautočil na paravon. Au, a ti útočej tady. No tak to je skvělý. To se mám jako rozpůlit, nebo... Jak to mám udělat? Hmm.
mi zničí, z Akvitány mi zničí. What the fuck? Ale to mi nepomůže. Jaj. Sbit? Vítej, díky za follow. Sibit? To sídlo se neubrání prostě samo. To je jasný. Tam je takováhle posádka plus ta armáda. Jako takhle. Když je ten počítač si tak jistý, že začne... Halo? Proto. Že začne útočit, tak jako asi na tom něco bude, že jo? Plus ještě musíme počítat s tím, že tady tahle armáda. I když ta se teda jako nedostane tam během jednoho kola, ani možná, no, během dvou kol asi jo, ale... Paravon to bude muset nějak vydržet, se nedá nic dělat. Paravan to bude muset nějak vydržet, tak a my teďka se pustíme tady do průzkumu prvé teda ještě, jak to tady vypadá, tady jedna velká armáda, tady další armáda, tady tohle stojí velká posádka, můžeme zautočit na tohle, to má taky solidní posádku, ale to bychom dobili, to by nebyl problém. Tohle už asi vyplnil někdo, mám takový pocit, jak to tak vypadá. Můžem to jít ještě teoreticky srovnat se zemí. Já jsem to chtěl uložit teda. Uxpy, vítej, díky za follow. Oni tady mají armádu furt. On mě stínuje tady, nebo co? To je ta stejná, že jo? Počkej, on dostal někde nějakou kos. Jenže je přímo v dosahu tohohle. Ok. A orlí brána má... orlí brána... A ty pařáty tam, fuj. A to by možná šlo automaticky. Akorát se nevylodíme nikde... Já se chci vylodit tak, abych nebyl v dosahu toho sídla, což bude docela problém. Tady se můžeme vylodit. Ok. Jak to, že najednou tam nedojedu? Ok, zábavný. Fakt. No dobrá, no. Takže největší zlo teďka je zde. Kultura rozkoší zas tak silný není, to jak my. Ale ten Dagaron, to je Brutus. To je moc. Oni ještě půjdou na Montfort, ne? To mě nějaký nenapadlo. Ne, obléhají stále. Bylo chvilku obléhat. Ten počítač obléhá tak 2-3 kola, myslím, že. Co vy chcete? Dohoda o neútočení. Já, proč ne, pro mě za mě. S váma já nic dělat nebudu. Útok na posádku, neúspěch. A teď mi řekněte, kde jsou ty pitomí elfové, jako. Ok, tak jinak. Jenže já tady, fuck, já s tím nemůžu pak hýbat už. To je jedno, stejně potřebuju. Aha, tady nemůžu, tady taky, nevím, tady můžu. Goblinního velkého šéfa, no já chci spíš ale šamana nějakýho. Nemůžu šamana nikde. Počkej, to mi neříkej, že nemůžu Tady můžu šamana, ne? Kurně, jak to, že nemůžu šamana nikde? Tady můžu šamana? Tady můžu šamana. Jeez. Ok. No nic, já potřebuji průzkumníka teďka spíš než... jo, tady nic, tady můžu. No tak tohle, náklad jenom 130, to je pohybový dosah v kamp... Hele, dej to sem. Budeš jenom...
Blokovat, úkladná vražda. Tak, dobrý. Ty buď tady. Tak, ty prostě někam zmizeli. Ty elfové, nevím kam. Dobrý. Tak se přesuneme sem. Jo, přesně na to. A ten tam nemůže, no, ale může být na hranici. Oh, fuck. Oni mě můžou zautočit oba na nás. Ajej, to není dobrý, to není dobrý, to není dobrý. Tady je armáda. Taky není dobrý. Je zajímavý, že oni nic nedělají. Tady mají velkou armádu, můžou v klidu vzít tohle zpátky. Ale prostě to nevezmou, tohle můžou vzít zpátky, ale nevezmou to. Proč ten počítač to nedělá? Jo, a ta armáda šla sem, fuck. Já nevím, jestli chci útočit na ten Tor Elir, když je to vyplněný už pravděpodobně, a ty jsou obrovský posádky. A přitom síla hradeb to? Dobrá. Tuhle armádu by bylo dobrý vychytat někde. Ať mi tady nedělá bordel už. Jak se projevilo tohle to na těch silách jejich? Ho! Z 6 na 25 spadly. A ty byly na 17. A jinak to je víceméně stejný furt. OK. Technologii, no můžeme, ale to je poslední šrot náš. Tak to asi na to kašleme, protože to je mi to stejně jedno. Ach jo. A hlavně, aby někde se nevyloupli s nějakou velkou armádou. A toho mýho chudáka skřípala tam nesejmuli. Tady možná, doufám, ještě nebudou útočit. Ještě by mohli jedno kolo posečkat, i když vzhledem k tomu, že uvidí, že se blíží naše armáda, tak asi zautočejí. Ne, zrušili to. Oni se zalekli. Nekecej. Pojď. Jdeme na to. Počkej, a to je ta jedna armáda? Ta zdrhla úplně stezkou? No, kořený světa? Ale fuck off. Počkej, jsem se uklikl. Ty tady čekej, kamaráde, protože tebe... A už je zase tady. What? Kde si tady bere? Ale tam mě trápí. Bo tohle nedobije, ale tohle mi zničí zase. A to je zase 15 000 minimálně do toho znovu investice. Zajímavý, že když najdete myší teďka 50 FPS. Najdete myší na tohle 17 FPS. Já bych se podzemní chodbou asi dostal sem, ideálně někam. Přemýšlím si, jestli jenom sem, anebo rovnou sem. Evidentně se mě bojí. Takže bychom se klidně mohli dostat sem. Doufám, že nepoužije tohle, aby na mě nezautočil, no uvidíme, no. To je dupání, nebo? A nebo si sousedí pořídili slona? Ty krása, okej. Ach jo. Dobrá, ty už můžeš teda... Počkej, tak to uložíme. Zase pozdě samozřejmě, jak jinak. Byl zbytečný. Okej, fuck, a nic. Pff. Pojď sem. Ty můžeš kam se hejbat. Se musím hejbat po malých... Jo, tady se vlastně vůbec nedá hejbat, že jo? To si pamatuju, jak jsme hráli za ty vznešený elfy. Tady si můžete hejbat jenom takovýhle kousíček. Nebo ne, ona naverbuje, tak já neuvidím její pohyb. Fuck. Ale myslím, že tam je strašně malý pohybový dosah v tomhle. Nic, přepneme postavení a budeme doufat, že si nás nebudou všímat zatím. Jo, a já těžce potřebuju prachy, jo.
Jako hodně těžce. Jako potřebu sejmout někde. Dobrá. Jo, a ježi baba ještě. Zkus sejmout tohle. Výborně. A ty pojď proskoumávat, protože já potřebuji vědět, kde jsou. OK. Dej mi peníze a šrot, děkuju. Technologii nechci, konec kola. No. Flotila hrůzy taky zase něco dobudovala už. To je taky od nich hezký. No, já jsem to říkal. Fuck. Já si říkám, že to nemůže být přece tak jednoznačný ta bitva. A když on nemá na on nemá vytrénovaný. A no, štěstí to jenom vyplenil. Dobrý. OK. Tak jo. A tady budu nahánět tak blbec, tyjo, všechny ty. Já můžu s ním do pochodovýho a přiblížit se až k němu, protože on na mě nezautočí. Takže já se můžu, to je otázka, co, koho chceme nahánět, jestli tohle lesního ušáka nebo tyhle ty. Ne, pojď sem, takhle. Protože jestli půjde tam, nebo tam, tak máme stejně daleko. Kdybychom šli sem a šel tam, tak jsme kousíček dál. Jo, dobrá. S tebou čarodějnice, co ty? Absolutely not. The boys are pleased. Here we go. Jo, to zvládneme asi i proti oběma. Nejsou žádný. Jsou obyčejní kopijníci, lučišníci a tady jenom teda čtyři jízdní regimenty. Spíše blbý, že je to asi už vyplněný. Takže z toho nic zřejmě asi nekápne.